U podcastu Hovory o duši vás zdraví Jeroným Janíček. Náš host vystudoval psychologii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, kterou dokončil jako klinický psycholog. Následně působil jako pedagog, ale znát ho můžete spíše jako herce vystupujícího roky společně s Jaroslavem Duškem v představení Čtyři dohody nebo také Pátá dohoda, dále vystupuje v Malých vizitách nebo ve Škole malého stromu, což je představení Ivety Duškové a Petry Bílkové. Náš host je zároveň spisovatelem, jehož knihy vydává nakladatelství Modrá brána. A je také hudebníkem, hraje na španělskou i basovou kytaru, zpívá a skládá hudbu. Sám si prošel psychospirituální krizí a nejen profesně má blízko ke Carl Gustavu Jungovi. Provozuje soukromou psychoterapeutickou praxi. Petr Knotek, známý jako Pierre Lachaise. Dobrý den. Dobrý den.